Dneska vám ukážu čtyři způsoby, jak si doma můžete složit tričko a jejich variace, plus jaký to má výhody a nevýhody. Pořád se mě na to ptáte, takže tohle je takový návod skládání triček for dummies. První variantou je skládání na klasiku. Tričko skládáme na šířku přibližně třetiny šířky trička, záleží, do čeho to potom budete dávat. Skládáme ty boky a upravujeme rukávy a potom přehneme na půlku a otočíme. Tahle varianta vyžaduje rovnou plochu, alespoň částečně, nedá se dělat ve vzduchu. Je taky celkem pracná a když je těch triček na sobě hodně, tak se mohou bortit. Zároveň výhodou je ale souměrnost a to, že nepotřebujete žádnou pomůcku. Ukazuju i variantu na kratší verzi, když třeba máte úzkou polici nebo chcete dávat do dvou řad ty trička, tak můžete nejprve tu délku zkrátit o kousek a potom přiložit na půlku. Druhou variantou je skládání podle slavné Marie Kondo Japonky, neboli metoda KonMari, která je zase skládáme na přibližně třetinu šířky, záleží, do čeho budeme dávat, obvykle poměrně na úzko. Výhodou je, že velmi šetří místo, ale také potřebujete rovnou plochu na to skládání a ještě potřebujete nějaký box nebo šuplík. Nejde to takto uložit rovnou do hluboké police bez nějaké pomůcky. Na začátku to vypadá pracně, než se to naučíte, ale je to souměrné. Originál KonMari je ještě tak, že než ona tričko překládá na ty závěrečné třetiny, tak nechává kousek malý a díky tomu to, alespoň co jsem zjistila ze zdrojů, má ještě samo o sobě lépe stát na výšku. Já to tak nedělám, dělám to opravdu ten dlouhý šál na půlku a pak na třetiny. Můžete využít i variantu KonMari s rolováním, například když je něco huňatějšího, dělám to takhle třeba u mikiny nebo u dětských huňatých mikin, kde by skládání bylo trošku, nebo skládání toho úzkého šálu bylo trochu nepraktické. Třetí variantou je rolování, které je velmi skladné, vhodné na cestování. Asi bude to triko pak nejvíc zmačkané z těchto variant a může to vypadat pracně a také to zabere trochu času. Varianta klasicky je, že složíte na úzko a potom celé tričko srolujete do miniaturní ruličky. Tahle varianta rolování má ještě variaci, což je pro fajnšmekry, někdy se tomu říká cestovní rolka, kdy nejprve uděláme na tričku dole záhyb směrem ven, potom tričko klasicky složíme na třetiny a rolujeme od límce až k tomu záhybu a nakonec to ohrneme. Takže ten záhyb rovnou drží celou tu roličku, aby se nám v batohu nebo v kufru nerozrolovala. Tahle varianta se hodí velmi dobře i do takzvaných packing cubes, do malých boxíků nebo taštiček, které si potom dáváme do toho zavazadla. Poslední variantou je rychlovka, která je není pracná, je tedy rychlá. Výsledek není úplně souměrný pro puntičkáře a taky když je jich na sobě hodně takovýhle triček, tak se může bortit. Klasická varianta je, že složíme triko na půl, dá se to dělat i na břicho, potom rukávy diagonálně a ještě jednou na půl. Nebo klasicky tak, že uděláme na půl celé tričko podélně, jenom ohneme rukávy a
zase na půlku a dostaneme takový klasický obdélník. Na závěr ještě pár alternativ nebo úletů. Někdy se tomu říká trojhmat nebo dvousekundové skládání, kdy si připravíme tričko na rovnou plochu a pomocí levé a pravé ruky provedeme speciální hmat a ve vzduchu tričko se s nám samo urovná a pak už ho jenom přehneme. Pokud vám nevyhovuje tohle skládání, tak ještě existuje varianta dávat trička na ramínko, je úplně regulérní, v pořádku a jenom je k tomu potřeba mít dostatečně dlouhou tu šatní tyč. Na závěr bombónek, možná znáte, možná ne, Sheldonův skládač triček na tu variantu klasiku, je to taková pomůcka, děti to mají rádi, aspoň u nás je to baví. Eventuálně verze minimalistická, že místo toho obdélníku uprostřed použijete nějaký pevný časopis nebo kuchyňské prkínko. Tenhle skládač triček se prodává, nebo si ho můžete vyrobit i ve velikosti dospěláckého trička. Díky, že jste se dívali. Věřím, že jste se něco dozvěděli novýho. A napište mi do komentářů, jaký způsob používáte vy nejčastěji, který se vám osvědčil. A já se budu zase těšit příště u nějakého dalšího videa.